Dobrý večer, vážení milí posluchači, milí přátelé. Vítám vás u dnešního pořadu, který má název Co je nového v Itálii? A už to nám napovídá, že první letošní pořad s Monikou Piloni je právě na spadnutí. Takže Moniko, já tě tady vítám. Děkuji za přivítání a samozřejmě zdravím vás a všechny posluchače. Samozřejmě, že s námi je tady také Martin Dukát. Martine, já vás také zdravím, hezký večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Vážení přátelé, přežili jsme veškeré oslavy Vánoc i Nového roku a samozřejmě i Silvestra. A Monika taky, takže jsem ji dneska tady mohla přivítat. Jsem velice ráda, že jsi přijela zase, Moniko, a že tě můžeme tady uvítat a hlavně, že tě vidím. To a co je nejdůležitější? V Itálii je situace jaká, ty nám to povíš a hlavně nám řekneš, co je nového, co je velmi důležitého, protože ve světě se to velice mele, my to všichni cítíme a ta Itálie je kousek od nás a dotýká se nás všechno, co tam v současné době probíhá, procesy, které se tam dějí, protože Evropa je docela malý kontinent, takže dávám ti slovo, co je nového v Itálii? Takže děkuji ti za slovo. Jak už jsi správně řekla, přežila jsem také. Nebylo to jednoduché, ty svátky teda. Ale jsem tady a odpovím hned na tvoji otázku, co je pro nás dneska nejdůležitější. Se vším teda tím, co se děje okolo ve světě, tak pro Itálii v tuhle tu chvíli je nejdůležitější, ale za prvé teda vnitřní politika a za druhé vývoj v Líbii. Co se týče teda vnitřní politiky, tak tam teda je vlastně ta vláda, která je nikým nevolená vláda. Říká si vlastně žluto-červená vláda, že jo, podle barev teda žlutý jako pětihvězdiček a červená samozřejmě teda PD, demokratická strana, socani, vlastně já jim říkám dneska už jako socani s chováním progresistů a tak dále. No, dávají nám kapky teda. No. Ale to jsme samozřejmě předpokládali, že po tom puči teda, co vykonali teda hvězdičky, samozřejmě za pomocí teda premiéra Conteho na Salviniho ligu, tak opravdu se zdá být národním sportem vlastně snažit se zrušit všechno, co dokázal Salvini prosadit. Takže je tady vlastně taková situace, která opravdu vede spíš teda čím dál tím víc do té zkázy. A není to teda jednoduchý, samozřejmě my už myslíme hodně dopředu, snažíme se samozřejmě jako liga teda bojovat samozřejmě demokraticky způsobem teda jako, který my známe, to znamená teda v přímém kontaktu s voliči, s lidmi a samozřejmě, tak jak si mohl někdo myslet, že teda, když bude Salvini v opozici, že teda se jakoby zanikne a zapomene, tak to není pravda. Salvini stále cílí na podporu, lidovou podporu. Samozřejmě a je to furt jako první nejvíce, jako první politická strana v Itálii s nejvyšším konsenzusem. Prosím tě, ty jsi mluvila o tom, že ta stávající vláda se snaží všechno, čeho dosáhl Salvini, tak zrušit. Něco konkrétního, můžeš nám o tom říct, co už stačila tahle vláda, která se slátala doslova a do písmen právě díky podrazu na voliče pěti hvězd? A co teda stačily všechno zrušit? No tak například jedna z nejdůležitějších věcí, ať teda nemluvíme jenom o migrantech, samozřejmě tam, jelikož byl Salvini teda ministrem vnitra, že jo, takže samozřejmě tam jako v oblasti teda bezpečnosti, že jo, tam bylo učiněno mnoho, ale i mnoho dalšího. To znamená, že
když teda jsme snížili daně v určitým teda sektoru a dokázali jsme nějakým způsobem, teda i když ne, tak jak jsme chtěli, samozřejmě stále za boje s koaličním partnerem tehdejším teda nějakým způsobem teda udělat do určitý výše tu plošnou daň, no tak už samozřejmě se tohleto zrušilo pro další, že jo, nějakým způsobem se to teda vyhodnocuje a jestli teda tam už prostě probíhá ten proces, že teda se to tak, jak se to mělo ještě dál vlastně dovést, ta plošná daň do vyššího výdělku rodiny, tak to už je zaražený a dokonce se to teda nebude vztahovat tak, jak my jsme to chtěli i teda na důchodce a vlastně zaměstnance jako takový, takže to zůstalo do určitýho procenta vlastně pro malý živnostníky, ale i tam jako je to nějakým způsobem stále v pohybu, aby... Jasně, tam se jednalo o podporu malého podnikání, o to se snažilo. Samozřejmě. Ale, a vytvoření pracovních míst, že jo? Ano, přesně tak. Vlastně je to vyřešení nějaké situace, která tam byla. My jsme tady o tom mnohokrát mluvili, že nezaměstnanost v Itálii je velice kritická, ano. Zvláště u mladých lidí. Tam to procento je obrovské, tam bylo víc jak 30%. Nebo víc než 40% mladická nezaměstnanost byla za bývalý vlády, za tý teda před Salvínem. A vlastně ten trend je tedy vrátit se do těch kolejí, které byly před Salvínyho vstupem do vlády. No, přesně tomu ukazují všechny kroky, přesně tato nová vláda, furt ji říkám, protože vlastně vznikla v září, že jo? Tak přesně kopíruje ty nešťastné rozhodnutí a hlavně teda tu proimigrantskou, když tomu tak řeknu, politiku nebo já nevím, náklonnost nebo podporu, přesně podle Gentiloniho a předtím ještě teda Renziho. A po skoku Bruselu. Je to opravdu neskutečné. Samozřejmě se vymyslelo teda v té nové vládě, jakým způsobem teda zvýšit ty daně, takže se udělalo spousta malinkých daní. A jsou tady právě v těchto dnech, dá se říct, v komisích se jedná o to, o které už jako i před koncem nového roku, teda, nebo starého roku, Conte se vyjadroval, že prostě ty dekrety bezpečnosti, ty leží v žaludku úplně od začátku všem a ty chtějí nějakým způsobem úplně změnit, přepsat, ale hlavně tu hlavní myšlenku v těch bezpečnostních dekretech, jako tu jejich funkci, jako oni měli, že třeba právě ty vysoký pokuty těm neziskovkářům a tak dále, tak to chtějí všechno zrušit, to chtějí všechno vytáhnout. Ano, protože už zase další bylo rozhodnutí, co se týče teda těch lodí, že jo, neziskovek německých, Lifeline a co se týkalo Jalankurdy a tohle. Prostě se rozhodlo, že ten, kdo šel zachraňovat životy, tak nemůže přece platit pokutu a být za to nějak penalizován. Že jo. Co pirátka raketová? No tak jako od tý jsem ráda, že moc nečtu, teda bych pravdu řekla, ale jo, víme všichni, že se tamhle někde sem tam objeví na výsluní pravdohláskarských akcí a kde teda jí různě vyhodnucujou, že jo. Pozitivně, jako pro mě, jako takový ty programy, jako Raketová a Greta, na tyhle ty pohádky já se opravdu nedívám. Tam jí hrozilo nějaké stíhání a pokuty a tak dále. Zaplatila ty pokuty? Nevíš? O ničem vůbec nevím, že by něco někde zaplatila, nemluví se o tom, každopádně vím, že nebo znám dokonce, jsem se seznámila osobně, zatím teda po telefonu a jsme v kontaktu, ale uvidíme se na konci měsíce a něco spolu možná provedeme velice, jak bych to řekla, jednu paní, je to
jmenuje se Mariány, jako příjmení. A je to spisovatelka, je to veřejně známá osobnost a je velice kurážná, takhle. Tohle to je to slovo, co jsem chtěla říct, protože ona okamžitě, když teda pustili tu raketovou vlastně a nezavřeli do vězení po tom, co teda udělala, že najeli vlastně na ty... pašeračka lidí. Ano, přesně. Tak podala právě soudní jakoby žalobu na tu prefektku. Ano. Na tu Alessandra Vela se jmenuje. Ta prefektka a že tam je i střet zájmu a tohle, protože bylo vidět, že prostě i nějakým způsobem i na Facebooku nějak se vyjadřovala, že je teda záchrana lidí a tak dále. No a následně ještě dokonce tu žalobu ještě prodloužila, po druhý jakoby rozšířila teda a zažalovala i těch pět poslanců demokratické strany, kteří se tam teda naparovali a fotili na té lodi s tou raketovou. Jo. Mm-hmm. Takže to je velice kurážná žena, velice kurážná spisovatelka, která píše a má to všechno zdokumentováno, není to jakoby, že by se něco vymýšlela, nebo takhle. Ale... Ne, absolutně proti nigerijský mafii, proti těmhle těm nezákonným migrantům a všemu prostě takovému tomu celému, co se všemu tak, tomu, co se vlastně okolo týhletý nelegální migrace anebo organizovaný invaze děje, takhle bych to řekla. Jistě. Je to de facto převaděčství. Ano, přesně tak. Dobře placené zřejmě, je to navázané na neziskovky, lidi na tom určití participují, takže je to biznis pro někoho a jak je vidět, tak je to pro ně důležitější než zájmy obyvatel země, odkud pochází, a to znamená Itálie, ale ono je to vlastně po celém světě, jak u nás v Německu a podobně, tak jsou to určité typy lidí, pro které ekonomický osobní zájem je důležitější než co jiného. Než cokoliv jiného, přesně tak. V podstatě se nedívají dopředu, co vlastně to všechno způsobí. A jaký budou vůbec dopady, že jo? Jaký budou následky. A hlavně, jestli si nechtějí uvědomit, nebo jestli si myslí, že prostě něco se vyřeší samo, ale oni tomu taky neutečou, že jo? No samozřejmě. A oni si to nepřipouštějí, protože oni žijí vlastně, jak bych to řekla, jenom v krátkém horizontu, nemyslí dopředu. Přesně tak. Pár let. Protože každý myslící člověk by se něčeho takového vůbec nezúčastnil a opravdu musím říct teda, že kolikrát vidíte tu sobeckost i třeba těch starších lidí, který teda konají a vyjadřují se ve prospěch tohoto biznesu, protože nic jiného to není, že nemyslí prostě na své děti, na své vnuky. Absolutně je to takový, jakoby, jako já, člověk si říká, že ty lidi opravdu to nemůžou mít v té hlavě v pořádku, to je taková elementární věc, na to přece člověk nemusí být nijak studovaný, tam jde opravdu jenom o ten zdravý rozum. Asi umřel. Takže jak to vypadá ze sociální oblastí? Moniko, tam ta důchodová reforma byla taková zajímavá. Jasně stanoveno, že vlastně ono se to nazývá nějak čento. No, kvóta 100. Kvóta 100, kvóta 100. Čento. Takže 62 let a 38 let práce. Že jo? Ano. S tím, že my jsme samozřejmě navrhovali kvótu 41, ale tu nám tak teda tenkrát nepovolili, nicméně už se jim nelíbí ani tableta, takže zase do toho budou nějakým způsobem zasahovat. Prostě, jak jsem řekla na začátku, národním prostě bojem je vlastně boj proti Salvinimu, když se to tak vezme. Jo? Ano, cokoliv dobrého on udělal, tak to udělal Salvini a to je potřeba zrušit, protože to udělal Salvini. Ano, přesně tak. No. Takže to se tam děje. No, co se týče teda ještě jsme si nakousla téma sociální
tak víme, že vlastně v tom roku 2018 jako samostatně teda strana, která měla nejvíc hlasů, bylo právě těch pět hvězd a bylo to proto, a to si taky předtím říkala, že tam v té Itálii vlastně panovala a panuje vysokánská nezaměstnanost, hlavně mladická teda. A takže těch pět hvězd vlastně si udělalo jméno, když to tak řeknu, s tím, že slibovalo vlastně peníze bez práce, že jo. No a jak to dopadá? Nepodmíněný příjem. Přesně tak. No, když bych to teda chtěla nazvat, nebo chtěla přiblížit teda, jak to pokračuje tento proces, tak je to velký průser. Protože když jsme teda jako lega dokázali aspoň dát tam nějaký, jak bych to řekla, nějaký kontrolní orgány mechanizmy. Do toho mechanizmy, nějaký přece jenom v italštině bys tomu řeklo palety, nějaký kůly, jo, nebo něco takového. Nějaký řád a kontrolu. A tak v tuto chvíli se to vlastně dává imigrantům, chtějí to udělat dokonce i zpět, někdo to nemohl dostat minule, že jo, protože tam byly podmínky, třeba 10 let, že jo, pobytu a tak dále, jo. No, ale je tady teda, můžu do toho říct, docela jako zajímavou zprávu, to mám ze včerejška, tak kousek, asi 30 kilometrů ani ne, od mého bydliště v Itálii, v Piove de Sacco, jeden imigrant z Maroka si šel vybrat ten svůj, protože oni dostali kartu, že jo, poštovní, takže šel do bankomatu, šel si vybrat prostě peníze. No a po těch svátcích prostě ty peníze tam v tom bankomatu nebyly. No tak co udělal nakrknutý Maročan? Rozmlátil celou poštu. Vevnitř, jo? Ano, máme vlez dovnitř a to já mám fotky, to určitě jako to jsem vyloženě přes den dneska nestihla jako dát, ale dám to, asi k tomu ještě dál napíšu a dám k tomu ještě dalších pár teda příkladů, ale tam je prostě zdemolovaná pošta komplet vevnitř, jo? To je absolutně neskutečný, že vůbec k něčemu takovýho jako došlo. A teď vidíte ty reakce, jako vlastně co to je, jaká tady je vlastně stejná mentalita. Ta mentalita, prostě to jsou úplně jiný jako procesy, které probíhají v té hlavě. A mě to teda připomíná takovou věc, když opici nabízíš banán a nakonec jí ho nedáš a ona ho strašně chce, tak se velice rozuří a skutečně mlátí kolem sebe a devastuje všechno v přítomnosti. Můj otec mi to vyprávěl, když byli v Africe, tak tam měli takovou opici a přivázanou místo pejska a právě takhle, když jí něco nabídli a nedali jí to, tak prostě ona rozmlátila věci kolem sebe. Takže mě to připomíná tuhle situaci, vlastně takový zvířecký chování. Je to opravdu neskutečný. Jo. To, určitě to vydám i s fotkama, aspoň teda na blogu nebo na Facebooku, protože to jako opravdu musíte vidět. Jo. Jak, jako to není, že jako bouchnul do něčeho a něco, já nevím, třeba prohnul pěstí něco, tam jsou zdemolovaný prostě, tam je sklo, tam ty přepážky, tam to je neskutečný. Jo. To ani snad ta povodeň v Benátkách neudělala větší škody, jo. Já bych se zeptal ještě, my jsme se bavili o tom základním příjmu, jestli to teda dobře chápu, byla tady snaha, aby i ti migranti měli ten nezadatelný základní příjem, nebo ne? No tak samozřejmě, když se to teda udělalo, že jo, tak je jasný, že teda, když se udělala ta vládní smlouva, Těch pěti hvězd s tou ligou, kdo teda co, tak samozřejmě nějaký ústupky se museli udělat s tím, že teda oni celou tu volební kampaň měli vlastně a úspěch svůj měli vlastně daný vyloženě jenom na tom
na tom nepodmíněném příjmu, takže nějakým způsobem samozřejmě se to muselo udělat, ale s tím, že my jsme samozřejmě tam do toho dali nějaký řád a to, takže to se samozřejmě nelíbilo a teď, když teda už jako ta Lega vlastně v té koalici není a jsou tam vlastně teda ty socani a proimigrantská levice a progresisti a tak dále, tak vlastně se to povoluje teďkonc, vlastně se ty zábrany a ty různý vlastně ten mechanismus se odbourává, ten kontrolní mechanismus se rozebírá, uvolňuje a je to opravdu absolutně neskutečný, jo, že někdo má víc takhle z peněz bez toho, aby cokoliv pro to udělal, než průměrný důchodce. Státní kasa? Jsem na to říkám. No jak jinak. Jako, že, jako... Ty peníze se musí někde brát, že jo? Tak právě třeba i tím, že se budou zvyšovat daně a podobně. Protože mezinárodní... To jsou ty mini daně různě možné, a když to ale sečte, tak to jsou vlastně obrovské peníze. Dojde k oklešťování různých výdajů právě třeba v té sociální oblasti ve zdravotnictví, protože už v tom zdravotnictví je to tak, že některé služby právě ve státním zdravotnictví, aby stát ušetřil na svých zaměstnancích, tak to dostávají různé firmy z východu, třeba z Rumunska a tak dále, protože těm stačí mnohem menší částka, většinou to posílá do rodinám, které jsou na tom ještě hůře, kde ta životní úroveň je ještě menší třeba než v Itálii, takže to posílají a tím pádem se snižuje ale množství, počet míst, kde mohou zaměstnat právě svoje občany. Takže po téhle stránce vlastně tam čím dál více cizinců, kteří pracují pod různými organizacemi. No hlavně tam jsou, je takový systém těch, oni tomu říkají kooperativa, že jo? A jsou to vlastně přesně takový, jakoby přesně je zadaný projekt této kooperativě, která následně teda se postará o ten nábor té pracovní síly. A čím nižší s tím, peníze? Že samozřejmě už ty koneční pracovníci dostávají mnohem méně, než teda přijde samozřejmě do té kooperativy a samozřejmě tam se upřesnostňují pracovníci teda z ciziny. A takhle ten stát ušetří peníze na zdravotnictví a ty služby samozřejmě nejsou potom na takové úrovni. Ono to není jenom ve zdravotnictví, to už potom je vlastně ve všech oborech dneska dost jako zajetý systém. Ano. Já jako třeba musím říct svoji zkušenost úplně jednoduchou, když si chtěl člověk přivydělat, že jo, student, nebo já jsem si takhle přivydělávala, když jsem vozila syna v kočárku, že jsem dostala prostě do toho vozíčku pod kočárkem hromadu letáků a udělala jsem si procházku, dostala jsem 50 000 lir a udělala jsem si procházku a prostě rozházela jsem letáčky. A nebo samozřejmě studenti, že jo, si takhle přivydělávali a dneska prostě to není možný, protože samozřejmě celá tato oblast těch letáčků, toho rozdávání letáčků právě dostala kooperativa a vyhráli vyhráli prostě to, když jako nejsem říká, takový s turbanama, jedna určitá část sykové. Uh-huh. Jo, takže vy vidíte prostě, že přijede transit, vzadu se odevřou dveře, z toho vyskáčou 4-5 turbaníků s kolem, na těm se řidič toho transitu jim na to dá, na vozíčky, prostě na kola jim dá letáky, ty se rozjedou do všech světových stran, za chvíli to mají
že jo, v oběti a jede a je, naskáčou zpátky, jedou dál, jo. Uh-huh. Takže jako student nemá absolutně šanci jako nějaký letáčky rozdát, ale to, jako tohle to je vyloženě takový úplně nejjednodušší příklad, který jsem řekla, jo. Ano, ano. Ale tady to začíná, že jo. Jasně, takhle to funguje a takhle stát šetří. Takhle zpracují lidi i v továrnách, že jo, ano. Ve skladech speciálně. Ano. Přes agentury. Přesně. Tady se to najalo taky. Jede se přes agentury, Amazon, tam normálně nezaměstnává, jde to všechno přes agenturu, v Německu taky, takže tohle je systém takový i vyděračský. No. Hlavně ty smlouvy nejsou jistý, že jo? Jsou tam vyloženě jenom omezený do určitého počtu měsíců, pak se třeba 2 měsíce nedělá, aby to nemuselo, že jo, po té kontinuitě, aby tam nebyl ten růst, že jo? A možnost potom třeba nějakého toho času je neomezenýho kontraktu, že jo, takže to prostě nemáte šanci, ani ty mladí nemají šanci ani vůbec pomyslet, že by si zakládali třeba zrovna ty rodiny, že jo, když nemají vůbec tu finanční jistotu a perspektivu. Ano, jediný slovo mě napadá otroci. No, přesně. Tak jsme dopadli. Ano, tak tímto systémem se jde. Takže je to obdobné, je to v celé Evropě takhle nastavené. Jo. A vláda bude šetřit místo, aby podporovala rozvoj drobného podnikání a tak dále, tak jak to bylo přirozené a pro národní. Tohle to je cesta do pekel. Tak Moniko. Máme tady, když jsi mluvila teda o té podpoře, tak jsem si ve vlaku, když jsem jela k tobě, tak jsem si udělala pár výpisků, protože já teda musím říct, že zrovna dneska, co se týče Itálie, vůbec jako ty vnitřní politiky, ale vyloženě právě těch důležitých věcí, které se dějou. Takže dneska se vyrojilo teda spousta informací, které jsou ještě pořád jako v pohybu, jo? Ano. Takže vyloženě to je věc, kterou já nastíním. Třeba zrovna mě docela upoutala informace, co teda tato italská vláda dělá pro podporu, no podporu čeho? Podporu invaze, že jo? Uh-huh. Takže prakticky ministerstvo vnitro, tý pravdoláskařský ministrině Lamorgese, v té podpoře má jasno, že jo? Takže mluvilo se tady hlavně tenhle ten první týden, vyšlo to dneska, ale mluvilo se o tom minulý týden, že teda se přemýšlelo o 5,5 milionech eur na podporu, na pilotní projekt, podpory příjezdů, na podporu informací a asistence. Takže jako to má být prostě informovanost a asistence těm, co prakticky nelegálně přijedou. Ano. Jak na lodi, tak i ti, kteří dorazí přes hranice pěšky nebo prostě na popevnině. Jo? Ano, oni udělali takový správný název a teďka my víme už, o co se jedná. Jo, takže se má podpořit právě 5,5 milionu eur půjde na to prostě na tuhle tu síť informačních nějakých, já nevím, stanovisek a zřejmě nějaký letáčky a teď se samozřejmě někdo zaměstná, který teda bude na nějakých těch klíčových pozicích a aby byli informovaní, co, kde, kam a jak. Takže peníze pro neziskový sektor. Je to ve spolupráci samozřejmě s neziskovkou, že jo, jak jinak. Je to ve spolupráci s UHNCR tento projekt a tak ty tady máte 5,5 milionu eur na podporu vlastně a asistenci migrantů, jakýkoliv, že jo? A 192 tisíc, ne milionů, ale 192 tisíc eur půjde na rekolokaci. A mluví se speciálně o rekolokaci teda do Francie a do Německa. A protože tam to bylo tak nějak vysvětlené, že já jsem to v rychlosti teda přelítla, ale pochopila jsem z toho, že to bude i jako na takovou tu
jak bych to řekla, dobrovolnou rekolokaci, jo? Mm-hmm. Takže oni budou mít třeba někdo nárok, protože tam třeba bude nějaké sloučení rodiny a oni přijedou sem, že jo, a my jim zaplatíme cestu, aby mohli teda do té Francie nebo do toho Německa odjet. Slučování rodin. Jo? Prostě vyloženě všechno budeme platit my v Itálii. Veškeré věci, které se prostě budou dít okolo těch příjezdů, tak to vypadá jako, že teda v tom projektu budou zahrnutý a bude to platit samozřejmě Itálie. To jsou peníze, které vyplázne Itálie, jako taková teda samozřejmě daňový poplatníci, že jo, to nejsou žádný peníze, které by někdo někomu jako daroval, anebo kde se vzali. A je to opravdu jasná stopa, jak už jsme řekli, kontinuity vlastně toho, co dělal Gentiloni a Renzi. A jinak další věci, co jsem právě četla přímo ještě v tomto článku, tak, a nebyl to článek na nějakých webových stránkách, byl to právě La Repubblica, jo, takže to je vlastně přímo státem podporovaný, že jo, deník, mainstream, takže jako pozor, jo, tak jako co řeknou oni, tak to je pravda, jo. Takže tam bylo ještě napsané, že právě by v těch penězích měly být jako podpora na osvětu, že jo, a na senzibilizaci vlastně i fenoménu LGBT. Ano. Jo? Takže to taky do toho zahrnujou. To bych se divila, že by to tam nebylo. No, samozřejmě, co si budeme povídat. Prostě čím větší uchylárna, tím větší podpora. No, takže tohle to je taková jako vyloženě věc, kterou jsem četla vyloženě dneska odpoledne. No a mluvili jsme o těch, to jsem neřekla, to je velice důležitá informace, kterou jsem si taky jako přečetla dneska. Mluvilo se o tom, ale dneska to bylo vyloženě daný jako do tisku, jo. Ano. Takže to můžu říct a jde právě o to zrušení anebo změnu anebo nějakým způsobem úplně, co se týče teda těch bezpečnostních dekretů, tak Salvini prohlásil, že jestliže teda něco takového budou chtít udělat, takže vyhlásí referendum a sebereme 1 000 000 podpisů na to, aby se to prostě nedělo. Neuskutečnilo. Jako nebudeme na to jenom koukat prostě, že tamhle někdo prohlašuje. Speciálně ten Conte, jo. Ten má vyloženě tu retoriku, která od začátku, vlastně jak podal demisi, že jo, aby teda mohl se uskutečnit ten půjč, aby se mohl uskutečnit ten projekt, který si teda jako vymysleli, že jo, tak furt v každém projevu, co se týče Salviniho, tak vyloženě jede jakoby osobně proti němu, vyloženě totálně, tím samozřejmě ztrácí velice jako on sám podporu, kterou ze začátku vypadalo, že má, ale opravdu jako hodně ztratil teda. A je to takovej ten jakoby prostě pes, který štěká furt a každou chvíli se snaží právě vsunout nějaký tyhle ty připomínky právě proti Salvinimu. Kolikrát je třeba to ani s tím nemá vyloženě nějak moc nic společného, když něco teda někde říká. A musí se o něj otřít. Ne, on se prostě o něj přesně musí otřít. No. On je to právě rok, co ano. Se sešel Conte s Merkelovou. Přesně. My jsme viděli Davosu. Ano. My jsme viděli ten záznam, to video, kde si teda šuškají spolu. Jak se říká, do ovaru. Ano. A kdy si stěžoval, jaký ten Salvini je tedy zlej, že vlastně maří plány, že nechce, aby migranti měli volný přístup a dělá takovýhle restrikce, tak Merkelová tam přitakávala, tam upekli celou tady tu záležitost, tam se museli domluvit, že ho odstraní a on jede Conte, mám teď na mysli, podle notiček, které dostal od Merkelový. Mimochodem, teď má být vlastně v Evropské unii, v parlamentu Německo ano. Je vedoucí úsilou, takže se máme na co těšit a Conte bude mít podporu.
ze strany Merkelové. No tak určitě, že jo. Určitě. Tam jsou peníze i z téhle strany. Moniko, proč jinak by byly celá ta vláda, je tam půl roku, proč by se jinak takhle držela, když vlastně třeba hnutí pěti hvězd šlo proti svým voličům, ano, proti tomu, co slibovali. Proč se tam, my jsme se bavili o tom, že tam vlastně zrušili ministerstvo a místo toho jsou dvě ministerstva, ano, takže pomalu každý poslanec, který vleze tady do té koalice, dostane ministerské křeslo. To přijde, no, jenom aby se měli hoši dobře a aby se náhodou nestalo, protože tam chybí 24 hlasů, my jsme se tak bavili o tom, k tomu, aby... U Senátu, jo, tam u samozřejmě Senátu. V tom parlamentu jich je víc a teďko, ale v tom Senátu... Ale teďko ještě 23, protože teďko další senátor z pěti hvězd, který samozřejmě byl prověřený, že neměl nějakou takovou tu převlíkačskou historii, že jo, přešel, teda byl akceptovaný teda v lize, už jich je tam několik. A někdo teda potom odešel, že jo, samozřejmě do těch nezařazených, že jo, ale je tam někdo, kdo odešel teda třeba do toho PD, že jo, tam prostě odešel někdo vyloženě, kdo tam byl vyloženě proimigrační, jo, a tak dále. Ale do té ligy teda vstoupilo jich několik, další jsou v jednání, takže... To jsou lidi, kteří ještě mají nějaké svědomí. No samozřejmě, ono, víte co, jako ono do těch pěti hvězd samozřejmě vešlo taky spousta lidí, kteří to mysleli dobře s ideálama, kteří měli ty ideály, který mysleli dobře, jsou tam samozřejmě lidi, kteří teda se převlíkali, tak jak jsme zvyklí i u některých politiků našich, ale to je věc, která je v celém světě, že jo, na celém světě takhle. Takže jsou tam lidi, který bych třeba nepřijala nikdy, který teda odešli z těch pěti hvězd, jo, ale jsou lidi, který opravdu jako si myslím, že tu šanci zase zaslouží, protože opravdu měli ten ideál prostě toho boje proti tomu PD a když viděli, že vlastně to, co vlastně do toho boje přinutilo, vlastně dneska vůbec už neplatí, tak zase si myslím, že to je velká kuráž a loajalita jako opravdu odejít z té strany a myslím si, že třeba i v té lize by opravdu mohly být prospěšní. Máme výbornou zkušenost, máme tam skvělýho člověka, který vlastně, co se týče v europarlamentu, vede vlastně ve frakci, jde, má Zány se jmenuje příjmením, tak ten vlastně k nám přišel jako dřív, že jo, už ano. Jo, a ten je velice, ten, ano, a ten dobrý je velice, velice chytrý, opravdu, jako velice člověk opravdu na svém místě. Takže tam, řekněme, je ta tendence, nebo takový, jako docela se o tom mluví, no tak ještě jen tak dál, že jo, protože jestliže by teda vlastně se z té majority stala minorita, no tak potom už nezbývá nic jiného, než teda předčasné volby. Je to krásný sen, není to jednoduchý, samozřejmě. Ale není to tak jednoduchý, určitě. Ale mluvili jsme spolu taky o tom, co vlastně spojuje vlastně tuhle tu novou koalici, že jo? Ano. Co mají společného? Korítko, nic jiného. Mají společné lepidlo, kterým se přilepili ke křesílkům a u korítka, protože tam jsou vyloženě osobní zájmy. Ty lidi vědí, že už nebudou že většina z nich nebude znovu zvolená, protože samozřejmě pět padajících hvězd stále klesá a padá. Takže v případě jakýchkoliv voleb, jak předběžných, tak teda i těch, kterých by měly být teda v roce 2023 určitě, jako většina ta opravdu zvolena znova nebude. Teď si vemte, co to pro ně znamená, že jo? Teď si vemte, že ty lidi, co jsem tak nějak, jako jsme se i bavili s některýma lidma, který je třeba znají, nebo který jsou třeba i z jejich oblasti, tak spousta lidí napsala, no jo, no tak jako, víte co, ten
se na, jako na to křesílko musel přilepit, protože ten druhý den potom, co byl zvolený do parlamentu, tak okamžitě tamhle nový auto, půjčka, hypotéka a tak dále. Teď si vemte, že by jako padla vláda, on by nebyl znova zvolený, tak jako co bude dělat? Oni kalkulují s tím, že tam budou co nejdéle a že si prostě nahrabou pod ano, sebe. Přesně tak. Ale to jde je jenom i tady. Jde jenom o to a o nic jiného, prostě opravdu to PD s těma pěti hvězdama nemají společného, samozřejmě, jak už jsem už i v některých jiných vysíláních vysvětlovala, tak těch pět hvězd nebylo ani jakoby strana, která by měla jako stejný názor, byla tam velký, jako docela silný, jako nukleo jádro, jako dost jako proimigrační a klima a klimateroristi a takovýhle, jo, takže opravdu tam se to prostě rozdrobuje. Ten, kdo byl vlastně v týhletý, v tomhletom myšlenkovým pochodu, jakože teda pro LGBT a pro migranty, no tak ten teda přešel vlastně do toho PD, že jo. Uh-huh. A co Di Maio? Di Maio, ten ukazuje to, co jsme všichni věděli, svoji jak bych to řekla, mezigalaktickou neschopnost, totální šáša, by se dalo říct, absolutně nekompetentní, co se týče vůbec toho svýho postu, jakoby ministerstva nebo ministra zahraničí, protože jako on ani neví, nezná ani historii, neví ani prakticky ty jména těch lidí a zástupců a tak dále. Jako to opravdu na to jsou parodie vyloženě. Když nejlepší bylo, když stál třeba vedle Pompea nedávno a teď se tam prostě začal vedle něj rozohňovat a stojím tady vedle Rose, jo, prostě a teď Pompeo na něj koukal, jako o kom to teda mluví. No ovšem, jako možná tak jako jeden z největších teda foupa, jako byl ten Pinochet, který ho dal do Venezuely a tak dále. A to furt pokračuje, jo. Uh-huh. Takže bohužel teda dneska Itálie, co se týče teda ministerstva vnitra, je na tom bídně, naprosto bídně, neschopně. Ministerstva zahraničí také. Zahraničí teda chci říct. No. Ono to vyjde na stejno. Vyjde na stejno. No. Moniko. Když mluvíme o Di Maiovi, tak zahraničí. Podívej, volby mají být řádné volby v roce 2023. Uh-huh. Tady je nastartovaná obrovská imigrace do Itálie. Jak je to v Itálii při volbách, protože teď budete mít volby do krajské volby. Mm-hmm. V Itálii těch, jak jsem se dozvěděla, jedny už proběhly a teď jich má být dokonce 8. Mm-hmm. 8 v 8 krajích volby do krajského zastupitelstva. Jak je to s možností, aby imigranti volili v těchto volbách? Je tam nějaká podmínka, třeba znalost jazyka a podobně, aby vůbec na to měli, aby byli vůbec schopni vlastně odvolit, najít si to, přečíst si něco? Je tam podmínka akorát vlastně pobytu, že jo? Délka pobytu. Mm-hmm. Takže jestli ten člověk zvládá nebo nezvládá jazyk, to vůbec není podstatné. To dneska se neřeší, protože je spousta manželek, který si vlastně Pákistánci třeba nebo různý ty komunity, speciálně teda samozřejmě islánský komunity, který mají samozřejmě rodinu, že jo, okolo sebe nabalenou, ale žijí prostě v té své komunitě a nedomluví se ani v supermarketu, takže tam už potom vlastně ty doporučení, koho volit, to probíhá přímo v mešitách. Já jsem chtěl říct, že tam vlastně poradím i mám, takže to není problém. Přesně jo. Tak, teď jsem to zrovna řekla a ty jsi měl tu stejnou myšlenku, vyjádřili jsme to akorát jinýma slovama, takže vidíš, že ty informace máme oba dva. Takže tam opravdu, tam to je řízený, samozřejmě je doporučováno vždycky PD, volit PD, protože PD vlastně je pro imigraci, jelikož
Italů ubývá, lidé prozřívají a tak je potřeba, aby si PD vytvořilo, že jo, nové voliče a nemůžou samozřejmě čekat, až jim dorostou nějaký děti a musí udělat podmínky už pro ty, který tam jsou, ať přijeli, jak přijeli, že jo. Nicméně, jakmile máte teda nějaký legální pobyt, máte vlastně adresu, tak můžete volit, že jo, samozřejmě. Přechodný pobyt, nebo jak vy to tam máte? No tak ono je několik stupňů, že jo, pobytu, ale každopádně, jakmile člověk má ten pobyt jako takový oficiální, oficiální, tak v administrativních volbách můžete samozřejmě volit a potom i samozřejmě cizinci z Evropské unie můžou volit, si můžou vybrat, jestli budou volit ve státě, kde mají trvalý pobyt, anebo v rodném státě si budou volit do Europarlamentu. Přitom vůbec nevidí, jaká by je, jsou x let mimo v zahraničí, takže nemají přehled, ale nějaká propaganda to zvládne. To je opět stejné, to je jako u nás, že, kdy tady ty hlasy ze zahraničí pak ovlivňují vlastně, jak to všechno dopadne. Přitom ti lidé vůbec třeba nepřijdou za celou dobu, ale mají to občanství a budou volit a těch důvodů, proč půjdou volit, je dost. Tam se to dá i zkorumpovat, nikdo se nic nedozví. Není to hezká myšlenka, ta představa, jak probíhají v uvozovkách demokratické volby a k čemu to všechno může vést, je docela ta představa strašná. Mm-hmm. Určitě no. A no. Samozřejmě je tady teď tato tendence, jak už jsme řekli, že oproti vlastně období, kdy byl ministrem vnitra Salvini, tak samozřejmě ta migrace zase opět narůstá. Na to máme samozřejmě odkazy na oficiální čísla ministerstva vnitra. Můžu říct, že například dnes jsem si vytáhla teda čísla z ministerstva vnitra, co se týče v roce 2020, kolik tady už máme migrantů, tak jich máme k dnešnímu ránu, k 8 hodině ranních, máme 198. A to znamená, ještě vám to řeknu úplně přesně, protože jsem si to vypsala, protože hodně lidí se mi na to právě ptá, aby si tak nějak uměli představit tu tendenci, víte co, jako je zima, není zas tak úplně ideální, podmínky nejsou zas tak ideální na tom moři, takže toho prvního nám přijel jeden, to měl být Tunisán, a druhého přijelo 68 lidí, třetího 96 a pátého 33. Takže když si to vezmete, tak když to porovnáme s minulým rokem, tak minulý rok jich přijelo 202, ale to bylo díky tomu, že se do toho právě vložil Conte, že chtěl mermomocí přijmout právě migranty z jedné neziskové lodi, která tlela u Malty. Takže kdyby bylo na Salvini, tak to číslo 202 absolutně nebude existovat. Nicméně ještě, když to porovnáme teda s rokem s 8. lednem roku 2018, kdy teda ještě vládl Gentiloni, tak jich bylo 4182. Jo, ten stejný den. No a můžu vám teda ještě říct ty migranti, těch 198 migrantů, co máme teda nových Italů v roce 2020 tady, tak 94 jich je z Alžíru. Jistě všichni víte, jaká tam zuří obrovská válka. Nicméně 45 je Irák, 42 Irán, Tunis 15 a Ukrajina 2. Já jsem se chtěl zeptat, kolik jich je těch jaderných fyziků a
inženýrů, to nikdo nezjistil. To nikdo nezjistil, ale když jsem mluvila předtím ještě o těch 192 tisíc, myslím, daných stranou na ty rekolokace, tak samozřejmě Francie a Německo si vybírá teda ty opravdový uprchlíky a pokud možno teda s vysokou školou a s diplomem, aby bylo možno je zařadit do nějakého pracovního procesu. Což se jim teda nedaří, ale... ale snaží se vybírat. Snaží se vybírat. Ano. No, a ten zbytek, ten teda bude spravedlivě přerozdělován zřejmě tak, jak se snaží dosáhnout toho, aby zaplevelili i prostě všechny ty státy, které se tomu dosud bránily, tak je tady ten tlak všude. Jsme součást Evropské unie, dotýká se to i nás. Všechny, ano. Samozřejmě, protože nikdo vám nezaručí, že ty lidi zůstanou v Itálii. Oni samozřejmě ty státy okolo uzavřeli hranice. Francie, Rakousko, Švýcarsko, opravdu není to už tak jednoduchý se dostat ven. Ale samozřejmě jsou vynalézaví, mají trpělivost, takže ono to oni dokážou utíct, nějakým způsobem se ven dostat, potom samozřejmě přijde nějaký nápad tamhle třeba v Evropské unii, takže oni vám tam ještě přivezou třeba i letadlem, že jo? Jo, aby nemuseli na vlak nebo na autobus, že ten je nepohodlný. Takže jako nikdo vám nezaručí, že teda se bude plnit pouze ta nádoba, ta kozačka vlastně, že jo, ta Itálie, ta forma té boty, že jo, ale to je všechno, souvisí to vlastně s Evropou celou. Je to tak, je to plán, o kterém je tady mluvíme, Kalergiho, zničení evropských národů, kultury. No ale problém je v tom, víte co, jakože kdyby opravdu, my o tom mluvíme skoro pořád, ale je spousta lidí furt, který prostě mi píšou a jak je to možný a proč a já se sice divím, že po tolika letech, kdy teda jsou všude i v médiích, dokonce teda už a nejenom teda na webech, ale jsou hmatatelné důkazy, jsou videa, jsou zprávy, zpravodajství, že ještě někdo prostě se mě ptá, jak je to možný a že přece to musí být jako jenom náhoda, že tam může být všude, v každý zemi někdo zlobivej. Mm. Jo. No, jako samozřejmě, ano, každý stát má svý autochtonní delinkventy, kriminálníky, ale proč si ještě máte brát ty ze zbytku ostatního světa, že jo? Nehledě na to, že, no, nehledě na to, že třeba zrovna z Tunisu to byla vlastně nejvyšší, počtem nejvyšší skupina uprchlíků za minulý rok. A tam proběhlo několik amnestií a to bylo vyloženě chytaný policajt, tam bylo všechno, prostě amnestovaný různý kriminálníci, jo. To bylo všechno, to policie prostě dávala vyloženě i na weby, jo. To není jakože nějaký prostě rasista nebo populista tady o tom takhle mluví, jo. To jsou snímky a akce policejní vyloženě, kde je to vypsané všude, i na stránkách ministerstva vnitra, jo, italského, takže kdyby náhodou někdo jako měl námitky, pochyboval, že se to tady pilony vymýšlí prostě. Jo. Je to tak, i v těch afrických státech se de facto zbaví různých delikventů, vrahů a podobně tím stylem, že oni odejdou do Evropy. Nedávno jsem právě psala, díky i poznámkám té Ornelly Mariani, že o nigerijské mafii, která má velkou sílu v Itálii, že jo, a to jsou lidi, kteří se chovají úplně jinak. A teď řeknu něco, abych potom mohla najet na další informaci, který třeba když po nich chcete lístek ve vlaku nebo v autobuse, tak vás pokoušou prostě. Oni koušou. A teď najedu na informaci, kterou jsem si přečetla stále dneska odpoledne. A jedná se... papeže. Ano. Tak
celým světem... Bergoglio. Bergoglio. Celým světem prošla zpráva, video a různé úpravy videa, jak dostala tamhle paní Asiatka, dostala přes ruce za to, že teda tam si přitáhla si Bergoglia, že jo, za rukáv. A tak potom se omluvil se, že jo, a tak dále, ale nicméně mám tady tu zprávu, že bylo další, jakoby, nevím, slyšení udělaný takový, kdy teda Bergoglio udělal takový prohlášení, moment, já jsem si to tady radši napsala, protože to říkám to, abych náhodou mu neřekla něco, co, aby to nebylo jinak, jo. Takže to vyšlo dnes v novinách, kdy teda Bergoglio předal jako poselství evropským vládám a cituji, buďte citliví vůči trosečníkům, co připlouvají k našim břehům. Potom, co skončilo toto slyšení, šel Bergoglio pozdravit své ovečky. A tam bylo napsané, že tam teda posvětil nějaké růžence, jeptiškám a tak dále. A byla tam jedna horlivá jeptiška s původem z Afriky, která tam teda zvolávala, nadšeně provolávala, ať je papež, tak on k ní teda přišel a snažil se být vtipný a asi, aby si jakoby napravil svoji reputaci, jo. Tak jí řekl, ty koušeš. Takže, a teď než to řeknu dál, jo, takže on to ví, že v té Africe oni koušou, jasně, jo. Jasně. Takže jí řekl, ty koušeš, já ti políbím, ale, ne, ale buď v klidu, hlavně mě nepokousej. On taky políbil, že jo. Myslel si, že udělal teda vtip, že si to jako asi vyžehlil a šel dál, jo. No, takže, jo, vidíte. Takže je to věc, o které jsi mluvila, která je známá. Ta je známá, oni jsou všem informovaní, jo, ano, ve Vatikánu, jo, v téhle sektě vatikánské, no, jsou informovaní o tom, jak se chovají, ale prostě tohle všechno je takové pokrytectví, přetvářka, přesně, aby oblblili lidi, aby si to nechali líbit a neprotestovali a de facto tleskali svému sebezničení. Tak o tom to všechno je. Já jsem to video viděla, kde teda, ano, dostala přes ruce. Dostala dvakrát, ano, jí praštil přes ruku a on toho má teda víc těch vroubků. To bylo někdy v březnu loňského roku, kdy při nějakém přijímání mu chodili ty věřící políbit prsten. A tam bylo přesně vidět, jak je on je odstrkával. On prostě nechtěl připustit, aby ten prsten políbili. Takže to bylo takový, on si z toho, když jsem sledovala výraz, který měl ve tváři, on si z toho dělal legraci. On prostě, to bylo něco strašného. No, pak řekl, že je to z hygienického hlediska, ano, no, tak ano. Ale to jako určitě mu nemůže projít, že by to bylo z hygienického hlediska, protože když si třeba vzpomeneme na jeho mise, třeba do Malajzie a do těchto států, kdy teda jako pokládá ruce na ty lidi s těma různýma pokrytýma různýma nemocema, bradavicema, těmahle všema, takže já jsem řekla, no tak jako, i kdyby byla teda opravdu věřící, tak jako bych teda opravdu si nepřála, aby si mě dotkl, protože mě to docela dost jako a potom líbání těch nohou a tak dále, že jo, tak jako se mi zdá velice nehygienické se o toho člověka dotýkat. To nedělá papež, ale tohle to, co všechno on dělá, to je ďábel. To papež není, my jsme to tady probírali několikrát. Ale ten výraz teda přitom, když dostala přes ty ruce, tak ten byl teda opravdu neskutečný, že jo? On jak byl dotčený, že si ho přitáhala za ten ruka. Tak jako samozřejmě člověk jako si řekne, dobrý, no tak jako bylo to docela neomalený, dá se říct, ale zase víte co, jako
on sám nechtěl mít tu ochranku při ruce, chtěl být mezi lidma, chtěl být lidový, no tak, tak bohužel jako sláva, že jo, popularita někdy zabolí, jako jo. Je to služba ale Bohu. Je tady, tady jde o, prostě o tu trpělivost, že jo, kterou teda člověk musí mít, no, jako tady se nepřikláním k nikomu samozřejmě, tady komentujeme to gesto, ale jako myslím si, že tohle to bylo docela dost jako. Bylo to síla. Bylo to rozhodně teda nevšední. Jako můžu říct, že opravdu teda mě zaujal spíš teda, jak se zatvářil víc, než teda ty ruce, to bylo první, co mě úplně docela jako zarazilo, jo. Taková ta zloba úplně. Ano, je to nepříjemný člověk, zlej člověk a pokud někdo má nějaké výtky vůči němu, tak on ani třeba, pokud je to písemně, tak neodpoví. On si dělá, co chce. Prostě já, to je, mě by strašně zajímalo, co ona mu říkala. Jako já jsem to všude možně hledala zatím, teda potom samozřejmě do toho mi vyšlo spousta dalších věcí, takže teď jsem se potom pár dní nepídila. Ale strašně by mě zajímalo, co ona na něj křičela, co ona mu říkala, co jako to fakt by mi to zajímalo vyloženě. No, v každém případě to byl teda, to se předved zase Bergoglio. No. Ale co od něj jiného čekat? No, ale políbil jeptišku z Afriky. A nekousla ho. Takže to jsou takové zajímavé věci, které my ještě jsme tady s tím nepřišli. Jo, že, ale vidíte to, jako on si může dovolit jí říct, že kouše. Vemte si to, že bych to řekla já. Co by se sneslo na můj, no a ne, Salvini, kdyby to řekl, no, tak to vůbec, že jo, to byl pranýř úplně největší, jo. Jo, jako my si to nemůžeme dovolit říct o někom z Afriky, že kouše, protože nás by roznesli po kopitech. Mm. On může. A u něj je to dokonce i obrovský vtip. Jako, jo. Víš co, ta rozdělená společnost, která je umyslně rozdělovaná, aby se lidi nespojili, je i u nás. Podívej se, to je to samé. Sejdou se lidi milion chlívků a třtí síru na Babiše, na Zemana. Potřebují, oni potřebují neustále vyvolávat chaos a v podstatě je to... Je to všechno takhle naprogramované. Tak my máme zase sardinky, že jo? Tak a co sardinky? Už jste je zakonzervovali. Sardinky se smažejí, nejlepší sardinky jsou nejlepší na voleji, ale nicméně teda musím říct, že jako je to takový projekt, já nevím teda, jestli máme teď čas, nebo jestli jak to je, protože to bych jako potřeba vysvětlit. Uděláme to po přestávce? No, právě proto se ptám, protože ano. Jako to se nedá říct jednou větou, aby to lidi pochopili, ne všichni četli ten článek, který jsem vydala, tak... A my jsme už o nich mluvili minule, takže ano. Sardinky budou po písničkách naše téma. Vážení posluchači, poslouchejte Sladkou Itálii, napravte si náladu a po písničkách se zase uslyšíme. Tak, hezký večer, vážení posluchači. Vítejte u druhé části pořadu s Monikou Pivony. Já už tady předávám slovo Soně Zikmundové, takže vítejte zpět. Já děkuji, Martine. Naše téma první jsou sardinky. Moniko, minule jsme se o nich bavili, je to hnutí něco podobného, jako tady je milion chlívků a prý se nechtějí nechat chytit. Jak to vypadá s tímto hnutím, které se tak kasalo, že bude vlastně jakýmsi protipolem Legy? Mm-hmm. No tak samozřejmě vůbec jako zrod tohoto houfování sardinek je teda v Boloni. Právě kvůli tomu, že tam začal Matteo Salvini vlastně svoji nebo na podporu teda kandidátky na prezidentku kraje Emilia Romagna, tak začal vlastně tour, začal předvolební nebo volební kampaň. A jelikož byla velká reklama na to, že se teda sejdou vlastně na jednom stadionu, ve sportovním paláci a stadionu, kam se teda vejde, já nevím, nějakých 5000, asi 700 lidí, tak jeden človíček, který měl bezesnou noc, si prostě jako řekl, že to teda jako ne,
A že teda udělali prostě se svýma dalšíma kamarádama nějakou jakoby akci 6000 sardinek jako Bologna nona bocca. To znamená, že jako se nedají chytit na háček prostě. No. Takže samozřejmě tam sešlo spousta lidí, takže najednou ježišmarja, kdo to je, co to je, začaly se houfovat sardinky. S tím, jak teda v prvním vlastně týdnu se sešlo další velký houf sardinek třeba v Modeně a tak dále, začaly různý ty města jako prohlašovat, že třeba ten na ten den jako se budou houfovat zase sardinky u nich. No tak to začalo po celé Itálii, že vylezly prostě tyhle ty lidi s nějakou namalovanou nebo vystřeženou rybou prostě na náměstí a začali tam poslouchat někoho, kdo tam teda začal mluvit, že jo, nějaký lokální prostě hlavní sardinka lokální nějaká a samozřejmě to velice mediálně, hlavně teda samozřejmě státní televizí, že jo, bylo velice jakoby mediálně podporováno s tím, že jsme se furt nemohli dovědět vlastně, co ty sardinky chtějí. Jedno jediné, co jsme věděli, nebo co nám řekli, že jsou proti Salvinimu. Tak. Takže... To je program. Jo, to je program, jo. Hmm. Takže otázky vlastně... To mi něco připomíná. Otázky jako vlastně, co chcete? Jsme proti Salvinimu. Jaký je váš cíl? Jsme proti Salvinimu. Co navrhujete? Abyste nevolili Salviniho, jo? Takže to je prostě program sardinek. No, ale jako někdo tvrdil, jako že to bude prostě nějaká obrovská akce, která vyloženě sebere hlasy vlastně středopravicovému proudu, ve kterém se teda nachází Lega, že jo? Tak jako to není pravda, to vyvracím okamžitě. Prostě to jsou lidi, kteří by stejně nikdy Legu nevolili. Takže jako tam prostě nebyl ukradený jeden jediný hlas. Mm-hmm. Jo. Takže aby se tohleto teda řeklo na rovinu, s tím, že samozřejmě jak čas šel dopředu, tak najednou vylejzelo to pozadí, že vlastně se zjistilo, že je to napojený prostě na Prodiho a že ten dotyčný vlastně dělá jakoby mediálně pro Prodiho a že najednou prostě unikl mail do éteru, kde teda se měli, kde bylo vlastně mailem zasláno, aby se zorganizovaly sardinky, ale byl to mail právě z PDO. Ano, takže z demokratické strany. Ano. Moniko, já do toho vstoupím a píchnu na tebe, že ty jsi se jednoho takového mítinku účastnila, protože Monika se převlíkne, zamaskuje se a jde do boje, jde tam číhat, když tak řeknu. Takže jak to vlastně, co jsi tam všechno dělala a kde to bylo? No tak samozřejmě bylo to ve městě, kde žiji, takže to jsem si nemohla nechat ujít s tím, že tam byla obrovská reklama, že právě jeden místní nanopolitik, že jo, mikronano je ještě menší, že jo, ne, jo, takže za tohle mě snad nemůže nikdo. Takže místní nanopolitik, který se veze na vlně klimatických změn, řekl, že teda se bude účastnit a organizoval to teda syn jednoho politika, který prohrál v komunálních volbách. Hlásilo se nejdřív číslo skoro 2000 občanů, kteří by se měli teda tam sejít a neměli to být teda jenom občané toho 18-tisícového města, ale celé lokality jižně od Padovy. To znamená, že opravdu tam ta možnost teda nějakého velkého houfu byla. Mm-hmm. No jo, ale... To je region Veneto. Ano, přesně tak.
Takže já samozřejmě jsem tam nemohla, já jako kdyby to bylo na mě, tak si tam postavím, že jo, stánek legie, budu rozdávat, že jo, ale to jako provokovat nesmíme, že jo, to jako musíme, máme nějaký jako chování, že jo. Monika je tam známá, ano. Podotýkám. Takže, jelikož všichni vědí, teda, ke který straně patřím, tak jsem využila toho, že teda to bylo už v zimě, takže jsem mohla mít zimní bundu s kapucou, takže jsem si pořádně narazila ještě šálu. Takže jsem si říkala, že takhle by mě jako hned jako úplně jako někdo jako pomoc jako nemusel jako hned poznat, s tím, že mi dala ruku ještě příroda, začalo jako hustě pršet. Takže jsem se vydala přes nepřízeň počasí, teda přesvědčená, že tam budu prostě fotit slogany a ty různé ryby a lidi, jak volají a provolávají a nevím, co všechno. No nakonec jsem tam teda jako přišla, vidím prázdné náměstí, vedle jednoho bílého stánku vidím natažený prostěradlo s namalovanou rybou. A okolo v podloubí jako postávalo pár takových jako nejistých lidí, který dělali, že si prohlíží výlohu, ale samozřejmě číhali teda jako o co go, teda na tom náměstí, a jako někdo teda nevěděl a někdo samozřejmě věděl a chtěl se účastnit, ale bylo mu to trapný, když tam viděl vlastně jenom takový malý hlouček jako. Takže i jako odcházeli ty lidi, no já jsem si teda s kapučínem samozřejmě v podloubí našla krásné místo u stolku, připravila jsem si prostě mobil, že budu natáčet a tak dále a čekám teda, no přišla dřív, tak jsem si řekla, no tak oni se vyrojejí, že jo, budou houfy prostě, teď prší, že jo, jako sardinky, takže čekala budou ryby, jak ryby ve vodě, že jo. Ano, hejno sardinek. No, ono nic. Takže jako opravdu trapárna největší, no s tím, že teda jako jsem si řekla, no hlavně jako ono totiž, víte co, oni jsou jako některý ty sardinky, jako to vypadá, že to jsou převlečený piraní, oni jsou některý agresivní. Mm-hmm. A jelikož zrovna pár dní předtím byli napadený dva lidi jako z legy v Toskánsku. Piraňama. No. Těma sardinkama převlečenýma nebo piranama převlečenýma, že jo, tak jsem si říkala, abych jako nedostala jako do nosu. Ano. Syn dokonce ani nechtěl, abych tam šla, že jo, abych nepodstupovala nebezpečí, no tak nakonec jsem si řekla, jich tady jestli 40, tak ty přeperu. Tak to, jo, tak my jsme se trošku zasmáli, ale fakt jako normálně už jsem tam jako šla, nafotila jsem je jako do tváře a okolo, že jo, počítala jsem poctivě, abych teda mohla přesně. A jaké bylo číslo? 43. Mm-hmm. Moniko, ty jsi takový rozvědčík. Jo, takže to opravdu, hele, to jsem se fakt smála, jako to bylo něco, teda to byl téma na týden, samozřejmě v našich končinách, jo. Ale oni ty sardinky dokonce inspirovaly i Finsko. No, to jsem ti vyprávěla, že právě moje kamarádka z Finska mě upozornila na jednu stránku, že kde bylo teda napsané, že se utvořila skupinka ve Finsku, která se sice nemenuje Sardinky, jmenuje se, ježišmarja, jak jsem to říkala? Tresky? No, Tresky? Myslím, že... Asi jo. Asi jo. A vlastně jaký tam mají takové rybičky. Baltský. No, každopádně sardinky to nejsou, ale jsou inspirovali se. Jo, Tresky, určitě, Tresky. Takže inspirovali se, a bylo napsané, že se inspirovali jako podle Italů, ale že s nima teda nemají nic společného, ale že teda budou prostě jako se jmenovat teda Tresky a budou bojovat proti populismu. No a proti čemu ještě u vás ty sardinky bojí? Tam je nějaký program, dokonce i LGBT do toho zamotali. No tak jako veškerý tyhle uskupení, který jdou proti Salvinimu, samozřejmě do sebe absorbují LGBT a migranty. To vždycky, protože samozřejmě toho se zúčastní i sociální centra, že jo. Takže jste mohli vidět třeba
Já mám samozřejmě takový archív, jo, kdyby náhodou někdo na mě něco, tak jako na svém počítači v Itálii vytáhnu z archivu fotografie a videa a print screeny, takže tam mám v archivu nádherný fotografie a video se sardinkama, který mají na sobě značku Antifi. Ano. Takže... No tak je to vypovídající. Jsou to furt oni. Nic jako, no a s tím, že teda na začátku samozřejmě se teda ptali ze zvědavosti první týden tak nějak hned jako, jestli teda budou nějaký hnutí nebo politický hnutí a oni jako tvrdili teda tyhle ty čtyři, tak jak dá se říct, zakládající členové teda jako, že nejsou žádný hnutí a že nebudou a do politiky vůbec, no pak vylejzal teda ten Prodiven, potom už teda jako vyloženě veřejně byl podpořený kandidát teda PD strany proti vlastně kandidátce Salviniho a tak dále. S tím, že já teď jsem nějak četla, že budou chtít stát z toho udělat nějakou politickou stranu. No ale jsou profláknutý a v každém případě už jenom to napadení členů legie svědčí o tom, že zatím je Antifa. Určitě. Nehledě na to, že potom samozřejmě vidíte některý ty lidi, který jsou vyloženě právě na úrovni vlastně myšlení těch sociálních center, kdy třeba zrovna to bylo jako docela nás urazilo hodně, kdy teda jedna ze sardinek začala prostě publikovat nějaký nechutný nadávky vůči jednomu bývalému členovi Bonánovi, který byl teda, který tragicky zemřel. Ano, ano. Jo, takže to na to jako opravdu jsou... Je to sprostý. Sprostěrny vyloženě. S tím, že potom vidíte na pódiích, speciálně třeba v Římě, tam byla Palestinka na pódiích, která tam křičela proti rasismu a tak dále, v Módeně a všude možně, tam vidíte organizátory s arabskýma jménama, jo. To taky vypovídá o něčem, že jo. Já bych tady jenom chtěl lidem upozornit na to, že můžou nám volat na telefon 731-908-213. Využijte toho, telefon je zapnutý, takže ještě jednou. 731-908-213 a přišla nám tady SMS-ka, takže taky já ji najdu a můžeme ji hned komentovat, takže aby jsme byli zdravím. Proč je v Římě v Koloseum vystaven pomník toho Molocha, který uctívá a vyžaduje lidské oběti, zvláště pak děti? Takže... Jak to je teda? Koloseu. Ano, ale to jde úplně mimo légu tady to. Nicméně, pokud Monika o tom neví, tak ji na to upozorníme a s tím, že je to vlastně satanismus, Moniko, který se propaguje právě v touhle formou instalováním sochy, která požírala děti, tak o tom si ještě popovídáš o tom. Jasně, už jseš už ve obraze. To, jako to jsem vůbec jako neřešila v těchto posledních dnech. Opravdu jsem se věnovala jiným. To můžeme potom probrat. Jo, Molocha. Samozřejmě, jako patří to k tomu, že jo, to je, jako, protože to je výborná otázka také, ano, že jo. Ano. Jako... Patří to k tomu. Ano. Já jsem se ještě chtěla Moniko zeptat na 20. ledna, kdy má být vlastně hlasování v Senátu ohledně vydání Salviniho trestnímu stíhání. Tak a vidíš, tohle je jedna z právě z důležitých věcí, který opravdu jsou jedny z nejdůležitějších vůbec, co se týče teda mimo těch krajských voleb v lednu. 20. se dozvíme, jestli Senát vydá teda Salviniho k tomu trestnímu jednání, co se týče teda případu Lodi Gregoretti. Je to ten samý případ, který se řešil rok předtím a jednalo se tenkrát o loď Dičoty, kde teda ještě ve vládní koalici vlastně pět hvězd i premiér Conte
podpořili Salviniho nevydat ho tomuto trestnímu stíhání, jelikož se samozřejmě potvrdilo, že jednal jako ministr vnitra, který chránil, vlastně bránil hranice své země a plnil vlastně povinnosti, které se přísluší vlastně jeho funkci. Teď Gregoretti, to byl ten samý případ, kdy teda pár dní ty imigranti zůstali teda na té lodi samozřejmě, tak jako vždycky se všema možnýma službama a lékařskou péčí, a nemocní ti vlastně, a tak dále. Ti tam nebyli, že jo? Samozřejmě. O děti nebo o ženy, to se, ty o nemocní, vždycky, tak ty vždycky vystoupí. Ano, přesně tak. S tím, že potom samozřejmě, když se teda našlo kam, nebo kdo řekl, že teda by si je vzal, tak vystoupili samozřejmě potom, já nevím jak dlouho, a vůbec si ani nikdo nebral, takže to jsou vždycky jenom řeči prostě a pak nám zůstávají na krku. Nicméně tady šlo právě o to gesto, kdy teda dneska ty, kteří vlastně se za něho postavili, protože byli ve stejné koalici, ten absolutně stejný případ dneska, jelikož spolu nejsou v koalici, hodnotí úplně jinak. To znamená, že už se vyslovili dopředu s tím, že budou pro trestní stíhání. Že ho vydají. Že ho vydají. Já vím, že před rokem Salvini mluvil o tom, že chce být vydán, že se chce bránit, že se obhájí, a v současné době asi on bude říkat to samé, ale ta on řekl, justiční mafie. Tak, teď jsi to řekla. Porost. Přesně tak, ano. Nicméně 3. ledna Salvini teda přinesl 30 stránek své obhajoby do Senátu a prohlásil, že jestliže bude teda stíhán, takže to není to teda případ trestního stíhání jako takového, ale je to politický proces, a že samozřejmě udělají všechno pro to, aby jako se to všichni teda dozvěděli, jak to vůbec je. Nicméně řekl, že má důkazy právě o tom, že věděli všichni o této akci, všechno je zdokumentováno, i postoje, i informace, byl informován jak premiér, byl informovaný všichni, i z koaliční, vlastně koaliční partner a tak dále, takže myslím si, že jestliže teda k tomu procesu dojde, tak to bude použito samozřejmě i jako část volební kampaně teda. Ty jsi taky mluvila o tom, že v případě, že by byl odsouzený, tak by byla možnost vypsat referendum. Jak to vypadá v Itálii s referendem? No, ono, to referendum, tam se nemluvilo o tom referendu jakoby takovým, kdy jako v jeho případě odsouzení, tam jako to referendum, o kterém on mluvil teďko, to prohlásil v souvislosti právě, jestli ta vláda bude chtít rušit teda ty bezpečnostní dekrety. Ano. A tam už dneska bychom museli sebrat minimálně 1 000 000 hlasů, aby nějakým způsobem to mělo váhu, s tím, že samozřejmě není jistý, že vám to projde, že jo? Protože to už referendum jsme splnili veškeré podmínky před několika lety, když jsme chtěli rušit důchodovou reformu, a vlastně komise konzulta to absolutně zavrhli to, i když samozřejmě byly veškeré podmínky, které ústava ukládá k tomu referendu, byly splněny, takže... Takže Itálie má referendum, má u toho prováděcí vyhlášku, ale to referendum není závazné. Ono je to takhle i třeba v Rakousku, tam bylo také referendum, si vzpomínám, před několika lety, a sebrali asi 250 000 hlasů, a tehdy to referendum taky bylo nezávazné a vlastně to úplně vyšumělo.
No, když děláme referendum my jako Lega, tak vždycky se tam udělá hrozně vysoký kvorum, který se musí dodržet. A, takže v případě vlastně tenkrát, vlastně v té době, kdy my jsme chtěli dělat referendum o zrušení té důchodové reformy Fornero, tak do té doby vždycky bylo nějakých 250 tisíc, jo. No samozřejmě nám to zvedli okamžitě na 500 tisíc, my jsme těch 500 tisíc samozřejmě dodrželi, sebrali jsme víc těch hlasů, no tak teďkonc rovnou říkáme to, aby jsme sebrali aspoň 1 000 000 hlasů, aby vůbec jako bylo vidět, že teda o něco jde. No, to je samozřejmě věc, která byla řečena zatím do éteru s tím, že vlastně v těchto dnech vlastně zasedají ty komise, které teda budou tam různě probírat a rozebírat vlastně ty bezpečnostní dekrety, jak s nima naložit a tak dále. Takže to uvidíme, co nám řekne. No nicméně, samozřejmě, co se týče lidu, Italů, legistů, nelegistů, lidu, který opravdu mají ještě takovou tu, jak bych řekla, ten cit pro justici, pro spravedlnost, ano, to jsem chtěla říct, tak se vyjadřují postupně jak na sociálních sítích, tak teda i na ulicích, co slyším lidi, nebo s kým mluvím, že teda v případě, kdyby nějak jako špinavě jako chtěli ho odsoudit za to, takže si myslíme, že teda se vyrojí opravdu nějaký ty miliony do těch ulic za něho. Doufejme, že z Italů se nestaly pecky a že se zvednou. Přece jenom je to taková krev, která je víc horká než tady u nás, takže ti lidé jsou tam schopni se sejít. No to jsme konec konců viděli, i když byly demonstrace za rodinu, kdy i ty práva vlastně těch rodičů jsou okrajovaný. Takže oni skutečně v Itálii se dokážou semknout a přece jenom je tam víc lidí než tady u nás. Já to vždycky srovnávám s Českou republikou a s takovým tím knedlíkovým přístupem, který zatím se tady projevoval, ale nevíme. Kdybychom byli ve stejné situaci, jako je Itálie, co se týká migrace, nevím, jestli by byli lidé aktivnější a jestli by teda ty zadky zvedly. No, je potřeba říct, že je potřeba, aby ti lidé demonstrovali v Itálii co nejvíc. Jakmile se něco stane, nějaké znásilnění, tak by okamžitě měli vyrazit prostě 100 tisíce, miliony lidí do ulic a dát jasně najevo, že tohle tu politiku nechtějí. No hlavně podpořit Salviniho. Vždyť dřív v Itálii, tak jak jsme to mohli sledovat, tak je to země, v které byly každou chvíli předčasné volby a ta stabilita, která je tam přímo nevídaná a napovídá tomu, že je to uměle držený tady ta situace právě k tomu odstavení toho Salviniho, aby nemohl provádět tu pronárodní politiku, protože on má skutečně velkou podporu a ta Itálie by se zvedla. Tak co k tomu ještě říct? Držíme Itálii palce, aby tam bylo dostatek energie a aby se povedlo ty předčasné volby nějakým způsobem vyvolat. No tak my si myslíme, že samozřejmě jedna z klíčových záležitostí budou každopádně ty krajské volby, protože jestliže vy vládnete ve většině krajích jako takových celý Itálie, tak ono potom ta vláda může těžko fungovat tak, jak by chtěla. Nicméně potom jsou tam ještě další do toho různý jiný zásahy vnitřní politiky a samozřejmě všichni víme, že i zásahy zvenku budou teda mířený na to, aby se to vlastně nepovedlo a aby se prostě Salvini k té moci nedostal, že jo, to všichni víme. Nicméně my jednáme, jak jednáme, samozřejmě čistě demokraticky a máme velkou podporu lidí, veřejnosti, takže uvidíme, jak se nám to povede, bojujeme a v žádném případě se nehodláme vzdát. A takže
Takhle no. Další věc, která ty Itálii bezprostředně teď hrozí, je právě vývoj taky té situace v Líbii. Protože Libie zadržovala vlastně a zmírňovala ten příliv migrantů do Itálie. Ano, měli jsme dohodu vlastně s libijskou pobřežní stráží, že jo, která teda s náma spolupracovala a tak dále. Nicméně tady nastává problém právě té destabilizace té země, že jo, a vlastně Haftar a al-Sarraj, který vlastně mezi sebou, dá se říct, bojují, nebo spíš Haftar teda atakuje, že jo, Al-Sarraj, který je teda slabý, který má vlastně jenom malou oblast okolo Tripolisu, ale bohužel teda má tam i ISIS, tak je to velice delikátní situace, která se nás přímo týká, nejenom teda z hlediska přílivu migrantů, který by mohl okamžitě nastat, kdyby se ta situace nějakým způsobem ne vyvinula ještě hůř, ale i z ekonomického hlediska, protože samozřejmě Itálie právě v té lokalitě u Tripolisu má svoje koncese, že jo, takže tam je věc. No nicméně další věc, kterou jsem si teda přečetla mezi tím tady v přestávce, tak tady se popisuje retroščina, takový to za oponou, děj za oponou, ano, by se tomu dalo říct, kdy teda Giuseppe Conte opět teda přeskakuje vlastně ty kompetence a nebo věci, které by měl řešit teda Di Maio jako ministr zahraničí a pozval si Haftara přímo jako do své kanceláře Giuseppe Conte. Ano. A dozvěděl se samozřejmě o tom Al-Sarraj. Já jsem četla poslední zprávu před tím, že to nebylo jistý, jako jestli přijde, nebo jestli teda se neurazí a jestli třeba nezruší leto. Tady v tomhletom dalším článku nevidím, ale že by se setkali tedy? No, on se měl setkat až po něm, jo. Nejdřív Haftar, ale to nebylo plánovaný, o tom nikdo nevěděl, že jo. A v 18.30 se měl setkat právě s Al-Sarrajem, a teď nevím teda, jako jestli se to vůbec stalo nebo ne, protože to tady nevidím. Nemám na to často vyhledávat v přímém. Ale bylo to velice důležité. Ale bylo to velice důležité. Nicméně je tady k tomu nutno podotknout, že opravdu ten Di Maio jako ministr zahraničí nehraje vůbec žádnou nějakou klíčovou roli. Jo. Protože i třeba Merkelová místo, aby volala Di Maiovi, volá Contemu, no tak samozřejmě, že jo. Ty už jsou spolu v kontaktu přes rok, ale vidíte tady sami, jaká to je figurka prostě úplně nedůležitá. Zase opakuji, prostě ta Itálie opravdu, co se týče teda ministerstva zahraničí, jako přínos a nebo důležitost je absolutně nulová, že jo. To v tom smyslu se samozřejmě vyjadřovali i to, že třeba ani ta Amerika nezatelefonovala Di Maiovi, co chtějí vůbec udělat, že jo, jako s tím Iránem a tak dále, nic se prostě nenahlašovalo a neřešilo. Nicméně šéf tripoliské muslimsko-bratrské vlády měl být dneska v Alžíru a měl ho tam sebou vzít turecký ministr zahraničí. Myslím, že to Gavutoglu, nebo tak, jak se jmenuje. A zajímavá věc je, že Erdogan slíbil těm džihadistům, kteří bojují v tureckých barvách, že pokud budou v Libii půl roku bojovat proti Haftárovi, takže dostanou turecké občanství. Jo.
Má tu, psali o tom právě přímo, jako co se týče Turků, že tam právě, nebo z Turecka, že se slibovalo právě i těm, vlastně tak, jak bychom to nazvali, milicí, právě i těm i Syřanům, odpůrcům režimu se právě, ano, přesně, se slibovali právě účasti jako takový. A, tak to je přesně to, co jsi říkala, to potvrzuju. Tak, máme tady telefon, já ho zvednu. Dobře, zvedni, Martine. Hezký večer, slyšíme se, Svobodné rádio. Haló, haló. Tak. Haló, dobrý den. Já bych chtěl se zeptat paní Plo něco, je to možný, neptá se. Můžete se zeptat, ano, dobrý večer. Dobrý večer. Tak povídejte. Dobrý večer, mě by zajímalo, by tam, já se mluvám, jo, takový globální tyhle věci, tak to probíhá tady všude, tohle se o tom mluví, ale mě by zajímalo, jako vás, insidera tam, jo, že ten rozdíl mezi severní Itálií, poněvadž tam cestuju ráda, jezdím skoro každý rok, prostě na to jižní Itálii, chtěl bych jet do Sicílie, prostě jestli byste mohla k tomu nějaký takový rozdíly, prostě, jo, jak to vidíte vy. Jako pro takhle turistu. Nemusíte. Možná se pletu v relaci, nevím, halo? Ne, ne, je to pořádku. Jo, to, proč ne, no, že to, no, lidi to zajímá. Rád, poněvadž, no, no, a ne, musí to být přes tu politiku úplně Salvinio, takhle to, ale jako faní vám prostě, ok. Jo, děkuju za. Dobře, takže uslyšíte. Vyslechli, pardon. Ano, uslyšíte ten rozdíl, jo. Dobrý. Jo, slyším. Dobře, no, poslechněte si to v rádiu. No, já mám to vypnutý, tak já poslechnu, jo, děkuju. Prosím, naschledanou. Ahoj. Tak. Ahoj. Tak, rozdíl mezi severem a jihem. Co se týče turismu, možná z tohoto důvodu. No, víte co, Itálie je nádherná celá. Právě svojí, tak jak je položená tím, že ona má vlastně jak hory, tak moře, jezera a vlastně ten jih už v takovým tom subtropickém pásmu, takže vlastně turista po Itálii, který se podívá na sever a který se podívá na jih, zjistí, že tam jsou úplně jiný reality, co se týče teda i jako krás přírody, no ale pak samozřejmě tam zjistíte, že třeba i ty lidi tam mají jiný naturel. No, přesně tak, jo. Ale ve směs bych řekla, ty rozdíly jako takový mezi tím jihem a severem spíš jako pociťuje člověk, který v té Itálii žije a který třeba tam musí něco vyřizovat, že samozřejmě na tom jihu to trvá díl než na severu, to prostě zůstalo, že tam ta administrativa funguje trošku jinak, to se může stát i turistovi, když teda něco vyřizuje samozřejmě, ale jak na severu, tak na jihu samozřejmě si každý najde zálibu v čemkoliv, co se týče gastronomie, co se týče vyloženě nabídky i programu, tam samozřejmě většinou na severu bývá teda lepší organizace poslední dobou, ale zase to záleží, jestli jedete sami, a nebo jestli vám to někdo už zorganizuje a dopředu jakoby oběhá, tak potom samozřejmě tam je to všechno jednodušší. Já, když to nebudu brát přes politiku, tak jako turista, kterým jsem samozřejmě taky byla úplně nejdřív, když jsem teda do té Itálie jela, tak mě samozřejmě ty rozdíly i v tom chování, teda že třeba čím víc na jih, tak tam tím větší hlučnost, jo, a tak dále. Mě to fascinovalo, protože, ale dneska, kdybych teda měla v tom žít, tak samozřejmě jsem radši teda v tom Venetu a takhle jednu věc bych řekla teda, že na severu je lepší zdravotnictví. Jo, co teda mluvím s lidma, kteří žijí na Sicílii a v Kalábrii, tak většinou jezdí jako na důležité teda zdravotní zákroky na sever, určitě.
Jo, bohužel to jako záleží na těch regionech, právě na té jejich správě, a tam vlastně ještě víc vládne teda ta korupce a jsou tam ty podmínky, co se týče teda zdravotnictví, opravdu jiný. Dobře, a z turistického hlediska, já se tě zeptám na moře. Já znám italské moře na severu. Jak to vypadá dole? Tak jako každý moře je čistější, nebo? No, záleží, no, tak samozřejmě čistější bude tam, kde nebude velký město, že jo, ale tam záleží právě na té oblasti, jestli tam má, jaký tam má písek, jestli je tam větší mělčina, nebo jestli je to hlubší. Jsou tam pláže, které jsou třeba směrem na Jonský, na Jonský moře, směrem jakoby třeba bych řekla... Je tam ještě Ligurský. Ne, to, no tak třeba můžeme říct Ligurský třeba pobřeží a můžeme říct Kalábry směrem teda Jonský moře, tak tam máte části třeba, kde jsou kamínky, kde jsou oblásky. Potom samozřejmě máte různé pláže na Sicílii, speciálně teda směrem na jih. Tam můžete mít i Tyrkisové moře, protože tam má úplně jinou tu... hloubku a složení a všechno to je, na Sardinii to samý, to nemáte nikdy stejný moře. Nahoře u Alghera to máte korálový útesy a kamínky, do Lejc máte zase písek a někde to má barvu světle modrou, někde do zelena. Jako to se musí projet, jo. To jako opravdu každé to místo v té Itálii má své specifikum a stojí to určitě za to. A když si člověk vlastně dodržuje takový ty věci, které nakonec, když co si budeme povídat, se už dodržujou dneska s tím, že si dá pozor, teda, kam se vydá. Tak si to právě jako může užít, ale jako zapomněla bych teda určitě, neriskovala bych teda takový ty výjevy jako v těch romantických filmech, jako sami v noci na pláži, to jako opravdu ne, to se nevyplácí, protože... Nebo v Neapoli, viď? No, ale jako nikde na pláži, fakt jako nikde, ani na severu. Jo. Existuje nějaká mapa, kde jsou teda bezpečný místa, kde vlastně by si měl člověk dávat kor hodně velkýho bacha? No, tak jako mapa taková asi není, ale jako na těch plážích bych to neriskovala fakt vůbec nikde. Dodržovat nějakou bezpečnost, no, tím, ne, že by jako tam člověk neměl být v noci, třeba sám. V noci sami fakt ne, jo. Protože samozřejmě potom na ty pláže všude, jelikož zase se dostáváme na téma migrantů, prostě hlavně od nich nic nekupujte, stejně to je všechno je to falešný, dělá se to z materiálů škodlivých a samozřejmě je to na černo a ty hygienické podmínky a všechno jako už nehledně na to, že to vlastně opravdu je podpora té nelegální migrace a černého trhu. A jako fakt nejdůležitější jako zprávu bych považovala to, že opravdu bych jako v noci sama na pláži nebo jenom ve dvou, dva nebo tři lidi, fakt jako bych neriskovala nikde, vůbec nikde. To je varování pro turisty. Jo. Jak jsou v uvozovkách populární ty kebabárny v Itálii? Určitě to tam je. No tak samozřejmě, bez kebabáren to přece neexistuje snad nikde na světě už dneska. No, jsou tam samozřejmě, jelikož máte tam lidi, který pochází z těch míst, který jsou na ty kebaby zvyklí. Samozřejmě tam vidíte i Italy, který to teda chudějí jíst, že jo, no, ale jako jejich tam docela dost. Vidíš to i tady. No, to je i tady. Jejich jako docela dost, bohužel. Musím říct, no, bohužel. Protože oni i přes ty kebabárny provozují také směnárny a de facto... je to třeba i nelegální. Je to takové. No teď se mě dostala... 10% z toho vlastně je muslimské obci. Na podporu, na rozšířová. No a teď se mě právě docela jako připomněla taky další věc, kterou já vídám.
že teda dneska vlastně v Itálii, to by se mohlo hodit i k této otázce, prosím vás, před těma supermarketama, jak jsou tam ty žebrající černoši, opravdu jim fakt nic nedávejte, jo. Protože ty patří k nigerijské mafii a vůbec to není jako, že ten člověk vám tam po vás chce to euro z toho vozíku kvůli tomu, že by neměl co k jídlu. A výdělek, který on jim zůstává po tom, co odevzdají, že jo, mafii ty peníze, tak většinou je vidím v baru tam, kde jsou ty slot mašinky v těch hernách a tak dále, jo. Mm-hmm. Takže vyvarovat se, když vidíte nějaký divný skupinky, anebo když vidíte, že jsou teda třeba i podnapilí, oni neumějí ten alkohol vůbec nesnáší, tak jako já přecházím chodník, jo. Já chodím přecházím cestu, chodím na jiné, úplně jinudy, vyhýbám se jim. Prostě nechci žádný problémy. A provokovat i svoji přítomnost. Absolutně, že žádný. Oni čekají na každou záminku. No teď u nás už vědí, jako ke komu patřím, tak jsou některý ty, co jsou před supermarketem a žebraj tam jako dost teda invadentním způsobem, jo, tak některý mi teda i nadávají, protože vědí jako, že jsem proti ním, takže to není žádná sranda, ale jako turista tohle to určitě uvidí, protože to jsou oni všude a fakt jako nic jim nedávejte, neodpovídejte jim na nic, dělejte, že tam nejsou, jděte pryč. Mm-hmm. Moniko, mám poslední otázku na tebe. V těch komunálních volbách, kde jste kandidovali, tak určitě víš, jestli tam volili někteří nějaký migranti nebo ne? No, máš tak přehled o tom? No samozřejmě. Ti, kteří mají povolení k pobytu, a ti, kteří samozřejmě mají trvalý pobyt nebo pobyt, specifický pobyt, jasně, protože těch je několik, že jo, druhů, v tom městě, tak samozřejmě měli volební právo. Nevíš, jaké procento to bylo? Nevím přesně teď, jaké procento to bylo, kolik se jich dostavilo k volbám, protože to jsem nikde neviděla vypsaný. Samozřejmě někdo k těm volbám šel, to jsem viděla samozřejmě. Některý prostě to nezajímá. Někdo dostal třeba těstoviny, že jo, nákup, tak většinou jako takhle to chodí. Ty, co chodí volit PD, ty migranti, že to jako není vždycky jako zadarmo. Jasně. No, takže ten přehled o tom není. Není to nějak evidováno nebo jaké procento. Ono se to taky dá těžko zjistit samozřejmě. Tak máte, že jo. Ale je máte to tak, tam že zaručenou vlastně. No v tom seznamu by to, z toho by se to dalo vyčíst, jaké procento to bylo. No ale jelikož váš vlastně hlas je anonymní, že jo, takže. Jasně. Tak tohle to ještě třeba někdy probereme. Existuje to, choděj, třeba jsme už to probírali třeba někdy v oblasti Neapole, dokonce si nějaký zvolili nějakého radního, domluvili se tam, že jo, nějaký ty obci, někde v nějakých těch mešitách a tohle, tak jako šlo jich hodně, vyloženě hodně volit. On uspěl ve volbách. Problém byl ten, že neuměl prakticky skoro ani jedno slovo italsky. No. Chybička se volou dělat. Takže to byla poslední otázka, Moniko. Já jsem ti chtěla závěrem poděkovat za to, že jsi si udělala na nás čas. A vážení a milí posluchači, samozřejmě, že zase Monika, až přijede, tak tady u nás vystoupí a určitě si připravte nějaké otázky, které vás zajímají, protože spousta lidí cestuje do Itálie a nemusí to být jenom o té politice, nicméně jsme politické rádio, takže asi tolik. Martin tam ještě má jeden hovor. Takže abych tady zvednul telefon, ale nezlobte se, vážení posluchači, končit. Jestli chcete teda, aby jsme to zvedli, ten váš telefon, tak jako žádné prozvání tady nebude. Takže zavolejte ještě jednou a jestliže teda nezavoláte, tak si nezlobte, máte tak, smůlu. Takže už byl hovor ukončen. Jinak tomu migrantovi, který neumí italsky, já si myslím, že oni mu poradí tiho kamarádi z mašity. Takže oni to nějak zařídí. Takže vemem ten telefon.
Tak, hezký večer, slyšíme se. Díky, prosím, vstupte si... Já jsem se spletl, já jsem tě poslal SMS-ku, já se mluvám. Dobře. Tak. Takže pán byl slušný, tak děkujeme za takovouhle reakci. Martin přečte SMS-ku. Jo, tady ještě taky pozdrav od pana Buckého. Hezký večer vám všem do studia. Šampus mám stále připraven na počest vítězství Legy Matea Salvinyho. Držím palce, bude to můj opožděný vánoční dárek od přátel z Itálie. Moničko, hodně štěstí, s pozdravem, přáním hezkého večera vám všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Tady ještě potom psala posluchačka Petra na Facebooku, proto nám to tady takové píplo, že si nás dá zítra k šití, tak doufám, že... Jo, Petra, no. Pozdravujeme všechny i Leoška. Že to bude jenom taková ta virtuální konspace. Takže děkujeme mnohokrát za SMSky i za telefonáty. Děkujeme. Vážení milí posluchači, to je od nás všechno. Loučíme se s vámi ze studia Kladno a těšíme se, že zase Monika tady u nás vystoupí a ještě dám hlas, jestli se chcete nějakým způsobem rozloučit. Já bych, protože sice máme italské písničky, ale já bych dal přece jenom českou od skupiny Ortel Cesta, aby jsme z ní všichni nesešli, to znamená v Itálii, aby se Itálie vrátila na tu správnou cestu. A samozřejmě, aby jsme my také se dali na tu správnou českou cestu jako Česká republika. A Moniko, samozřejmě máš prostor, tak povídej. No tak já samozřejmě tak jako vy chci poděkovat všem posluchačům, kteří nás poslouchají, kteří dávají otázky. Poděkuji i těm, kteří mě zaslali i privátně na Messenger své zprávy, pochvaly, nebo chtěli říct, upozornit, že poslouchají, takže samozřejmě všechny pozdravuji a děkuji. Dobře. Takže vážení posluchači, mějte se fajn a brzy naslyšenou. Dobrou noc. Naslyšenou. A poslouchejte i nadále Svobodné rádio, protože na vás čeká ještě další program. Hezký večer všem a naslyšenou. Kráčej dál, tu vyvolenou.
či na co kytá hnůj, vespoč pína na vrchůj, nesejdi z ní. Kolikrát sebe se ptal, jestli ten směr za to stál, nesejdi z ní. Rovný záda zachoval, přes nenávist miloval, nesejdi z ní. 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 Tou cestou mysli kráčej dál. Cestou, že mnohý by si přál, cestou, že mnohý by